Stabat Mater Dolorosa. Právě těmito slovy začíná středověký hymnus, který líčí bolest Ježíšovy matky pod jeho křížem. A my si jej můžeme připomenout v díle skladatele a pedagoga Jakuba Jana Ryby, který jej zkomponoval za pouhých 6 týdnů. Nechme se pozvat do poselství tohoto latinského textu. Ve středu před 13. hodinou odpolední na Noé.